V Bruselu ožil jeden ze symbolů českého předsednictví nad Evropskou unií, skulptura českého umělce Davida Černého. Oficiální představení plastiky provázely především omluvy a vysvětlování ze strany české vlády. Ta se kvůli netradiční dekoraci ocitla v diplomatickém sporu s Bulharskem a nově i se Slovenskem. My jsme v žádném případě ani vláda, ani české předsednictví nechtěli se kohokoliv dotknout a myslím si, že tak to tady naprostá většina chápe. Znovu opakuji, je to ironie, k tomu Bulharsku už něco bylo řečeno. Je to škoda, že to je pochopeno špatně, je to škoda, že to je pochopeno jako urážka. Slavnostní odhalení se odehrávalo za obrovského počtu zájemců, kteří místy tleskali na podporu provokativního díla. Bulharská vláda navzdory omluvám podle své mluvčí nadále trvá na odstranění části plastiky, která tuto balkánskou zemi přirovnala k tureckému záchodu. Nelíbí se mi, že je Bulharsko vyobrazeno jako toaleta, ale myslím, že není nutné to sundávat, to měli řešit dřív. Umělec David Černý se zaručil, že vzhledem k nesplnění podmínek zadání vrátí státu necelé 2 miliony korun. Česká vláda doufá, že instalace Entropy zůstane v budově Evropské rady po celé 6-měsíční předsednictví. Johana Grohová, Z1 Brusel.